Město Hranice slavnostně otevřelo právě dokončené garáže pro techniku firmy Ecoltes. Ty navazují na loni otevřený nový sběrný dvůr a reuse centrum. Garáže tvoří hala o délce 70 metrů, která ochrání techniku před nepřízní počasí. Celý komplex včetně sběrového dvoru stál 80 milionů korun. Do konce října bude ještě položen betonový povrch před garážemi. V roce následujícím bude rekonstrukce i přestavba sídla Ecoltestu pokračovat.